V uplynulých 4 letech investovalo hlavní město do škol a školek jednotlivých městských částí téměř 4 miliardy korun. A investice do mateřské školy Duha v Dolních Počernicích se skutečně vydařila. Spokojené děti a usměvavé paní učitelky jsou výsledkem rozsáhlé přístavby mateřské školy Duha, která zde funguje už od roku 1982. Teď ty pocity jsou teda jako nepopsatelný, jsou úžasný a jsem strašně ráda, že jsme to prostě všichni zvládli. Ta rekonstrukce probíhala za plného provozu. Té původní části byly děti a tam, kde se stavilo, tak to byla přilehlá zahrada. My jsme v původně dostali od města jenom dotační titul na 15 milionů korun a Evropská unie nám dala 20 milionů korun. Celkem ta školka vyšla téměř 45 milionů korun. Rozšíření školky bylo nutné vzhledem k nárůstu počtu dětí v dané lokalitě a žáčci sami prozradili, co je na nové školce to nejlepší. Nová třída se mi moc líbí. V nový školce jsou nové šulačky. Hezky se mi tady spínka a je tady krásně. Nyní je ve školce celkem 6 prostorných a plně vybavených tříd a k dispozici je dětem i ohromná zahrada s interaktivními prvky. Určitě bych poděkoval městu. Velmi dobrá spolupráce byla s paní radní Robkovou a pak bych chtěl poděkovat paní ředitelce Dance Exnerové. Jejíž zásluhou byla potom ta třída vybavená. Jí a jejímu kolektivu veškeré díky. Kapacita školky je k dnešnímu dni téměř 170 dětí. Johanka Hubičková, Televize Praha.